Hejo, já jsem Shadrana, vítejte zpět u Pokémon Insurgents, které je tolik delta Pokémonu, že bych jim chtěl věnovat celou tady tu jednu epizodu, aby jsme je šli nachytat. Tak se teďkon věc má, původně jsem mířil teda do Shade Forestu, které je na začátku tady té hry, ale rozmyslel jsem si to, podíval jsem se na Wiki, která mě poradila, podívej těch delta Pokémonů, co přibylo, questy přibyly a podobné věci, myslím, že bychom tomu teďkon mohli věnovat celou epizodu, a kouknout se na to, co je možný teda teď v ten okamžik získat všechno za nový Pokémony. Protože je jich tam hodně. Pojďme na to, začneme tady, Taxi Guy. Nakopni mě Tamborče. Oje, Mindatown. Rovnil mě tady. Dej Pokémony, dopředu budu chtít Tandrus. Správně, výborně. A s ním budeme odchytávat, tak. A teďkon, kterým směrem jdeme? Dobrá otázka, teďkon jsme v Mindatown, že jo? Tak když jsme se tady podívali, co se tam děje, třeba někde tady bokem, koukli se, co tady je za město. Nexatown. OK. Mě toho moc neříká, ale vidím, že tady je několik různých věcí. Řekne mě to je co tady? Pokémon League. OK, dobrý vědět. Tak tam se určitě ještě dostaneme, až budu mít pokebaly. Ne pokebaly. Až budu mít všechny badge. Ale kromě toho je tady určitě ještě pár dalších významnějších míst, ke kterým bychom se mohli přiblížit. Když se vydáme trochu víc na jich, dostaneme se do Vipicktown a tady Crossroady. OK. A když mrkneme na tady to město, tak to je Meči. Výborně. A od Meči Townu, Pachana Pelipera, tak se dostáváme semka. O je. To je první místo, který bych chtěl navštívit. Slither Forest. OK. Tak si Guy jde se mnou, já jdu dozadu a rovnou s Hardswappem. Tudle je první místo, který jsem chtěl navštívit. Hoď to tam, napi. Díky. Tak. Tady povolíme trochu kamenu. Může být, může být. I když to udělám špatně, tak na konci dne, tady je tolik možností, jak to povolit. Že to je v klídku. Tak, a dostáváme se semka. Co je tady to za Pokémon? To nikdo nepozná, protože je to Delta Deino! Hoho! Dračí a zemí. Mimochodem toho Pokémona, co jsem chtěl chytat posledně. Pár lidí mě to poradilo a to je taky důvod, proč jsem se dostal do tady té fáze, že budeme jednu, minimálně, pokud to nebudou dvě epizody, věnovat tomu, aby jsme je pochytali. Protože já potřebuji quest na to, abych se dostal k tomu Metagrossovi, který je v lese. Ten quest bereme v tady té epizodě a pojeme ho dělat. A Deino je doma! Takhle easy to je. Takhle easy. Oh baby, první delta Pokémon, jenom jsem se rozkoukal. Ground Poison, není travní, wow. Nevím, jestli tady to lepší. Ne, žádný jméno, já ho mám u sebe, jak se na něj rovnou můžeme mrknout, protože pořád mám ještě to jedno volné místo, které šetřím pro člena týmu, že tam zatím nikoho hrávat nebudu. Attack Defense. Nic moc, že jo, nic moc. Mohli by být lepší, že jo? Jako útoky fajn, Earth Power, Cross Poison, úžasný, Crunch, Glare, proč ne? Ale... Ta natura. Tu budeme muset časem trochu vytunit, až budeme mít nějaký způsob, jak tady to dělat. Každopádně. To je první Pokémon. Jedeme dál, nezastavujeme. Rovnou se vřítíme do dalšího města, kde bychom mohli něco pochytit, Borče. Ve mě do oblak, uhrá do toho. Soaring, to je ono. Tak. Mimochodem, v samotných oblacích je další šance, že se tam vygeneruje Pokémon, který ho taky budu chtít chytit. Jak říkám, Delta Pokémoni. O, je tamhle, vidím ho. Narož ho. Narož ho! Ho zabil! Drifloon, level 80, hoši, bez zabiják. Asi ho one-shotneme tady těma útokama, no, každopádně Thunderwave v prvním kole. Pokud má stejný catch rate, tak to s ním nebude tak špatný. On dává fly. Kamo. Já jsem ze staré školy. Já jsem ten, kdo dával fly v okamžiku, kdy ty dáváš fly, aby můj fly tě trefil a tvůj fly minul. Myslíš, že na mě fly zabere? Vrať se, kámo. Vrať se za 10 let. A potom tě možná pochytím. To bylo smasakristický. Jsem ani nechtěl. Já myslím, že když je větrný, tak to vydrží, ale OK. To je jeden z těch delta Pokémon, kterýho tady budeme chtít chytat. Jakmile ho nebudu chtít zabíjet.
A potom je tady ještě taky jeden další. Doufejme, že na ně narazíme, to by bylo fajn. Tady je Salamence, to je ten vzácný. Tady je nějaký burdel na zemi. Sonta Trex, ok. A od Sonta Trex vyrážíme tady, tím směrem bych to tak viděl. Jo jo, to jsme tady, to jsme správně. Mysterious Spire. Přistáň, koukneme se, co se tady děje. Tady je velká mlha. A nějaký vstup, který je zasypaný. A který možná, že v budoucnu budeme moc rozházet. Každopádně, Megastone na Haxorose. Dobrý kámo, a všechno, co jsem tady chtěl, můžeme jít dál. Zajímavé, že ten první taxikář se mu nevzal auto, když jsme přistávali. Asi jsme vyskočili s padákem. Ne, dobrý, to bychom měli. Tak, a ještě bychom se chtěli zastavit u jedné věci. Ještě tady je jedna oblast, kterou můžeme rovnou navštívit, a kde je Delta Pokémon. A teďkon, kde to bylo? To je dobrá otázka. Myslím, že to bylo uprostřed někde tady lesa. Ale kterýho lesa? Všechny lesy vypadají stejně, že jo? Death Island. Jsem se nechci nějak moc koukat, protože vím, že tam jsou trenéři s levelama 120. Na to ještě mám hodně dost času. Možná, že přece jenom jsem navštívil to, co jsem chtěl. Tady sletíme do Hakatetownu. A tady budeme chtít pokecat s jedním majkem, který myslím, že je v zadní části tady toho města. Jeden hiker. Což to ty? Jo, kid, jsi trenér, že jo? Mohl bys mě pomoct? Potřebuji tady vyčistit nějaký forest. Je to tam nebezpečný. Máme tam problémy. Velmi nebezpečný pavouci. Potřebujeme všechny seřezat. Pomůžeš mi? Výborně. Jdeme do lesa. Pojďme na to. Oh je. Yeah. Ne, ono. To je začátek toho questu, který jsem chtěl teda dělat posledně. Dneska ho uděláme. A taky bych chtěl teda potom pochytit ty další dva pokémony. Jednoho z nich už jsem potkal v nebesích, toho Delta Pokémona. Ale určitě budeme chtít najít i toho druhýho. Kromě Drifblima, tak je tam ještě Delta Pikachu. Takže toho bych taky chtěl najít a pochytit. Autosave on? Ok, tak jo, proč ne? Autosave on? Toggle? Autorun? Jo, to je Autorun, to není autosave. Dobrá. Každopádně super appel. Pojďme na to. Okay. Je toho frajera oběhnout, kolo nasanit, světelná rychlost číslo 4, jsme tady. Kámo, jsem rád, že jsi zvinil za kámen, jdu na to. Největší rozbíječ ve vesmíru rozbíječů. Hej, Ariadosi, jsi sádlo, pojď do mě, to je ono, dej mi hyperspeed, s tebe vůbec nemám žádný respekt, purče. Bum, pošli ho pryč. Nazdar. Jeden dole, 7 zbývá. Ty. Smrněj ti, Katie. Hej ty. To je ono. Voboltuj ho. Je taky pryč. A ten les brzo bude úplně vymícený. Nejlepší deratizátor na světě. Kde tady dál? Kdo si to chce rozdat? Číslo 3? Číslo 6 žije, ale za chvíli taky bude po něm. Podívej, jak skončilo číslo 3. Akorát to vynásobíme dvěma a hned jsme u něj. OK, Ultra Ball beru, fajn, OK, ale já myslím, že není potřeba nahazovat další repel, tady máme dalšího frajera a vidím Escape Rope, můžeme taky použít rovnou, boom. Ten Escape Rope jako by mě říkal, že by tam třeba mohla být nějaká hádanka, že něco přehodím a potom použiju Escape Rope a vrátím se a bude to na jiném místě a potom to přehodím znova, že tam levní tu sochu. Rare Candy může být, dobrý. Co seš ty za číslo? Já bych tě označil jako 5. Ale možná, že už bude 6. Každopádně, rozhodně nežiješ. Nazdár. Tak, tam dost taky pomalu umírá, ale to je jenom z toho, že on dával takový pecky. Pohýlneme. Aby nám tady neodešel. A Hyper Potion pro tebe. Staráme se o svý Pokémony. To je ono. Ale hotový, tak teďko. Hard Swap. Bum, jsem tady. Co tady dělám? Skáču, OK. Nice. Woho, big jump. Tak, zbušíme tady toho. Abych řekl, že je číslo 7. Nazdár, vyřešený. Ještě tady máme někoho. Ještě si to chce někdo rozdat? To víš, že jo? Velký šéf je tady. Velkýho šéfa bereme do týmu. Tak, pojďme, jumpy, jumpu,
Oh no, jsem tady zasekle. Asi se budu muset odseknout přes tady, to bych to taky měl. Hard swap. Nice. OK. Delta Metagrossite. Teď potřebuji hard swap na druhou stranu. Když dovolíš. OK. Jo, on to chce rozjet se. Fajn. Nice. Dobrý, tady to máme. Další hard swap. A je to doma. Jdeme chytat velkýho frajera. Tak. Tady ten pavouk. Půjde do týmu. Je můj favorit. A rozhodně bude mít tu nejlepší náturu. Protože štěstí je na mý straně. Click save. Pojďme na to. Je zemní, takže ho nemůžeme paralýznout. Je hmyzí. Je zemní. Velmi dobrý je pro můj tým na to, aby pokryval slabosti a zároveň Metagross sám o sobě silný, že? Teďkon teprve forma Metanga koukám, ale to rozhodně vyvineme. Takže, Quick Ball první kolo. Se s ním vůbec nebudeme bavit. Dobrý, Toxic, by mohl být problematický. Dobrá, druhý kolo. Teďkon rozjedeme velký pokeball. Heavy Ball. Proč to nechytám do Delta Ballu? Dobrá připomínka. Ještě, že jsem se sám sebe zeptal. Delta Ball. Má 100% šanci na odchyt Delta Pokémonu. Jako Master Ball. Yeah. Když ho nemůžeš paralýznout, Delta Ball to zajistí. Krasoň. Tak to bychom měli druhý, jo? Background. Super. Nechci mu dát jméno, díky za optání. Box číslo 26, tam jsou všichni Delta Pokémoni. Tak, já se tady zbavím. Tohle mi taky dej, když už jsem v tom. Zbavím se z toho poisonu. Mám nějaký full healy. Rare Candy, Hyper Potion, Revive, Adhere, full heal, 48. Vím to. Tak. S tím jsme tady skončili v tom lese. A to, co jsem teda chtěl dělat posledně, je to hotový. Jsme vyřešený, jsem vůbec nemusel healovat. Pohýlem to znova. Jaký pak co pak. Tak, jedeme dál. Jsou teprve dva. Asi na mě nic nevyskočí, že jo? No jo, podívej ho. Tak jo, Naskatown. Chceme tady něco? Naskatown. Chce se mi říct, že spíš ne. OK. Bereme Soaring Borče. Pokud tam budou nějaký delta, bereme delta, pokud ne, letíme jinam. Tak zase vidím Salamanceho. Tak, kam bychom mohli letět? Asi bychom mohli letět vejš, že jo? Kde jsme to teďkon? Route 12, Selen City. Fajné. Dragon Ruins. Tady bude Ampharos City. Oranos teprve. 15. Amphrite City. Tady sem se chceme podívat. Mount Rose Base. Takže já přistanu tady. Jop, to je ono. Tak. Názvuj kolo. Máme se podívat k Mount Rose. Tam budu chtít dalšího. Ahoj, Hyperspeed. Hyperspeed Activate. OK, Shednijo. Vidím, že můj hyperspeed úplně lehce zastavíš. Super Repel Activate. Tak. A tady. Hledáme Hidden Grotto. A, vidím ho. OK. Přece jenom nejsem slepý. Tady. Tak. Malý otvor mezi stromy. Co se skrývá vevnitř? Že by to byl ten jediný Delta Pokémon, který není Delta? Co se tady vyskytuje? Slurpuff. Jo no, OK, tak jo. Jinak se tady nacházejí dva Delta Pokémoni další, kromě tady toho. Víš co, když už tady jsi jako dal takovou námahu a zabral si místo Pokémonu, kterýho jsem chtěl chytit, já tě taky chytím, zasloužíš si to. Bereme ho. Dobrý. Ne. Dobrý, 26. Tak, tady jsme skončili.
OK, to jsme měli tady tu horu. V ten okamžik se můžeme posunout dál. Asi bychom chtěli... Dejno máme, že jo? Možná, že bychom se mohli začít vracet úplně dál. Takže jdu z tady té hory, bych to tak viděl, že se jde. A hoďme další seed flare. To je ono. Hyper speed activate. Začneme se vracet do těch měst, které já už jsem v minulosti prošel, popravdě všechny. Ale jakmile proběh ten update, tak se tam přidaly některé věci, které já teď pro ně se můžu vrátit. Což bylo velmi zajímavé, protože to bylo lehce zmatené chvíli. Ale teď, když už to vím, tak to půjde. Tak, tak si Gaia jede dole. Dobrý. Čau kámo, potřeboval bych honit. Víš co, já se tam hodím, OK. Máš pravdu, Delta Pokémoni. Třeba bych hodit. Ale na jich. Helios City říkáš? Jako mohli bychom si tady stavit? Taky jsou tady Delta Pokémoni, pro který bych se chtěl stavit. Můžeme. Tak jo, Helios City. A na to bychom potřebovali... Jo, můžeme vyrazit do stok, jo, to je pravda, OK. OK, to půjde. Čau, Borko. Když už jsem tady, nemáte nějaký super repely pro mě? Super potion, super repel, díky. Beru... To je dobrý. OK, díky. Ráda. Můžeme vyrazit. Tak. Rádo dolů. Tady bych si chtěl docela rozsvítit. Že z batohu jednak vytáhneme ten super repel a jednak vytáhneme baterku. Flashlight? Use? OK. Lepší než drát ten do oka. Tak a vydáváme se do pravýho důlního rohu. Tamhle. To bylo jednoduchý. OK. Hard swap. Bum, jsem tady. A tady. Můžeme je dál. Seed Flare. Dobrodružství pokračuje. Za temnými vzdálenostmi přes super repel se nic nedostane. A dostáváme se semka. OK. Jiný Pokémon. Pojďme do něj. Co je tohle? Oh. To vypadá jako Skull Greymon. Ale je to Hitmon. Delta Hitmon. Tak jo, boče. Začneme klasika. Quick ball. Nenechá se. OK, Inferno zpátky. Tady to podpaluje. Garantovaně. Takže určitě chce dělat problémy. Paralýza a rovnou to tam je. A pojďme na nějaký frajeřiny. Dusk ball. Mohlo by být. Jsme jakoby v kejvce, že jo? Myslím, že se to počítá. A všude kolem sebe kamery. Mohlo by být. Zapkanou, taky solidní damage, ty krása. Jeho útoky jsou masivní, ale vůbec se netrefují. Možná, že by k tomu potřeboval nějaký útok, který by mu dával přesnost. Nemůže se pohnout, aby to zkusil, pokud ho má. To se dozvíme, pokud ho odchytíme, ale nebo taky ne, pokud to neskusí. Je doma. Easy. Tak. Pokémon číslo 3 je na kontě. Poison Steel. Může být. Nechci, díky. Tak a můj box se pomalu a jistě plní. Tak, teďko bychom mohli využít ten provaz, jestli mě to nechá. Teďko nastává ten největší problém světa. Najdi ve svém batohu plným megastonů. Ten provaz. To je ono. Nice. Tak a teď ten druhý Pokémon. Ten se nachází kde? Ten je pomocí výměny? Oh. Jo. OK, tak já myslím, že toho si necháme na jindy. Tady je pomocí výměny. Dobrá, a posuneme se dál. Hej, taxi guy. Nevěřil bys tomu, 3 delta pokémony už mám, borče. Podívej, jak to odsejpá. 3 říkám. Ještě chci jich hodně víc. Mnohonásobně. Tak, tady odsaď teda odlítáme, dostáváme se rovnou semka. Razi desert. Corel Town. Tohle není to, co jsem chtěl vidět. Tady jsem se taky chceme podívat. Will Islandy, super.
Tak, zajímá mě ten vrchní, protože tady za ním je možnost potopit se. Pojďme na to. Skumagiron. Jsme vevnitř. OK. Hudba. A? To je ono. O tom tady mluvím. Takových delta Pokémonů, co přidali do hry. Ten nehorázný. Tak, Andro, jestli běž na to. Já jdu na to taky, kámo. Tady ten vypadá dost nebezpečně. Radši se budeme držet dál. Podívej na ty zuby, ty kráso. Chceš tu perlu? Musíš přes ty upíří zuby, co tam má v tlamě. A nebo ho kvík bolnout v prvním kole. Tak se to dělá. Nice. Dračí Pokémon. No jo. Podívej ho. Tak, ten má dvě možnosti, na co se vyvinou, takže to s ním taky bude zajímavý, co s ním uděláme. Každopádně jdeme nahoru. S tím jsme tady skončili. Tak, já se zase vydám cestou zpátky. Mechitown. Fajn. A jdeme na sever. Ulice číslo 3, super. Tak, a tady. Jdeme procházet klikatou cestou. Až se nalodíme. Dobrý, za stromama. Strašně schovaný. Přímo tady. Hany. To je do questu. OK, tady jsem skončil. A na to budeme lákat jednoho Pokémona ze Santa City. Nope. Jseš to ty? Je to on? Jo, je to on. Nice. Hustý. Něco ti ničí tvoje záhony a tvoje kytky? Fascinující, pojďme na to. Hej, vrať se. Kam šel? Nevážně. Poče? On zdrhnul. Říkej mi, že mě sebral ten med a utek. Oh my god. Teď ho budu muset ještě hledat. Kde bych byl? Hele, super push, nice. Kde bych byl maník, který jenom tak někoho vypek náhodně, který zrovna šel kolem. Asi hodně daleko a vysmátej. Sakra! No samozřejmě já vím, kde je ten maník, on je přece nahoře, že jo, to dává smysl. Tam přece pěstou ty kytky. Určitě, že jo. Určitě nezdrhnul. U gymu není. Tady není. A za věží není. Tady. Oje. Nazdar. Díky moc za to, že jsem souhlasil s tím, že ti tady pomůžu. Je to démon. OK. Zkusíme ho sem nalákat. Já mu tady dám ten honey. Pokémoni mají rádi med, že jo? OK. Pojďme na to. Proč se tam nejdeš podívat? Oh, wonderful. Našel jsi nějaký honey. OK. Teď mě poslal jakoby do té třetí ulice. Teď jsem se vrátil. Dobrý, rozmáznul honey. A je tady. Tamhle je! Ber ho! Je to démon, malý démon! A už ho beru. Je to iPod. Je to démon. Temný a duchovní, že by? Nemůžu kvimbol. Je přidán do mý kolekce. Ne, nenechá se fake out, temný útok, to by tak napovídalo, že bude temný. Je mu to Underwave. Fury Swipes, ale mysnul. Pojďme na level bali. Pum. Co tady na to řekne? Tady to vypadalo dost dobře. Fury Swipes. Malej démon, ty krásu. Zkouší to na Tandruse. Uvidíme, jak to zkusí na tady ten další level ball. O, jako zatím se mu to docela daří, ale nemůže se pohnout, aby utočil. Dává nám čas. Tady ten souboj v oblastích se mi docela líbí, to pozadí. Zatím jsem neviděl žádný pozadí, který by vypadal špatně v tady to. Úplně mě to fascinuje, jak tam přidali tady ty frajeřiny. Curse? Oh ne. Přece jenom je to duchovní Pokémon. Právě si ubral půlku života za cenu toho, že Tandros bude ztrácet čtvrtku každý kolo, ale máme ho. Nice. Toho stálo ty procenta k tomu, aby jsme ho krásně odchytili. Normal Ghost? Proč je normal? Normal Ghost, což znamená, že normál podstata rezistuje Ghost. Takže jediná slabost jsou temný Pokémoni. Není zlý. Ne, počkej, bojový Pokémoni. Ne, bojový Pokémoni zase jsou negatovaný tím, že je duchovní. Oh baby, ty krásu.
Aipum se nezdá. Imunita vůči Pokémonům? Je to tam? Je to doma? Super, už máme hromadu tady těch Pokémonů. Tak, jumpneme dolů. Dobrý, myslím, že je nejvyšší čas podívat se do Pokécentra, jak jsme na tom teďkon. Je dole, že jo? To Pokécentrum. Není nahoře, že ne? Jo, dobrý. Tak. A odhal mi své tajemství. Takže. To si necháme nakonec, protože vím, že máš dobrou abilitu, laboratoru. Ukaž to. Aipom. Curse Body. To... Jo, disable je útok, jakmile dostane ránu. A Natura Gentle nic moc. Útok je Fake Out Curse. Pain Spread. Fajn, fajn. Ten se mi docela líbí. OK. Dračí Clamperl. Ukazuji tohle. Modest. Může být dobrý. Fajn. Tavistr, Klam, vodní útoky, dračí útoky. Není k zahození. Fajné. Ještě nevím, jak na tom budou jeho evoluce, jestli budou mít další podstatu navíc. To se rozvíme. Co tady ten frér? Hitmore. Poison Sneel. Timid. Hitmore s Timid Naturou. Útok dolů, speed nahoru. Nice. Nice. Sludge Bomba, Zap Cannon, Inferno. Ty útoky nejsou nic moc, ale... ta Natura se mi líbí. A ty... ty typy? OK, dalo by se s tím pracovat. Tak. To můžeme přeskočit. Popravdě tě vyhodím z tady toho boxu, to je Delta Box. Ty zůstaň tady. Nic nedělej. A teďkon dobrá Natura, dobrá Natura, dobrá Natura, dobrá Natura. Ground Bug. Careful. Co je careful? Speciál útok dolů a defense nahoru? Nice! To je dobrý! To je dobrý! Ho! Já myslím, že to bude horší. OK. Kdyby to bylo naopak, tak je to horší. Řekni mi, že to je dobrý, že jo? Je to dobrý, že jo? Ale ty mi spíte nahoru, červená je nahoru. Je to dobrý, je to výborný! Imunita preventní, být otrávený, super. Nice. Toxic Dick. Doufejme, že se naučí Earthquake, Exorcist, Solidka, už to ten okamžik má docela dobrý útoky. Kamufláž, to nějak používat nebudu. Dobrý. Taito je můj nový člen týmu. Tak. Zahodíme tady toho frajera. A s tady tím, myslím, že to tady zapíchnu. Ještě mám v plánu odchytit minimálně 4, 5, 6. 6 dalších Pokémonů. 7 možná. Delta Pokémonů. Ale pro tuhle epizodu bych řekl, že by to bylo všechno. Já mám v plánu velmi brzo natočit tu další, takže se na ní rozhodně ještě podívám. Každopádně pro tady by to bylo všechno, pokud se vám líbilo, můžete zanechat like, můžete vidět víc, můžete odbírat, jinak nazdár.